Čus, já jsem Šveryk, dneska už Šveryk se z dalšího Minecraftu, se z dalšího dílu z mapy Jak vycvičit draka v Minecraftu. A dneska budeme pokračovat, dneska tady máme nejspíš asi lidi poslední díl z této mapy, takže já doufám, že jste si tu minisérii užili, protože mě se ta mapa strašně líbila. Bylo to fakt skvělý, že jsme tady furt neustále získávali všechny draky prostě v tomto světě. A jinak možná omlouvám se na začátek, že možná třeba uslyšíte ventilátor, protože jsem se tady zapnul ventilátor, protože v této místnosti je tak neskutečný vedro, že to fakt hnus. Tak či tak dneska lidi bychom teda tu mapu měli dodělat, takže já jsem na to hodně zvědavý. Měli bychom objevit ještě jeden region, protože asi nejspíš jeden region, ten napravo od nás, jsem asi dostatečně neobjevil, co se dá hold dělat. Takže se tam ještě dneska mrknem a uděláme samozřejmě jeden poslední quest, který nám teda zbývá, což je tady pro toho Snotlouta, což bude velmi hodně zajímavé. No ale dneska ještě na začátek, pojďme tady ještě locate note trapper. A to je zrovna v místě, kam my zrovna potřebujeme, no tak to je docela náhodička. V tom případě to vidím jednoduše. Pojďme se teda mrknout na ty trapery a pojďme kouknout na ten ostrov a uvidíme, jak to vlastně teďko dopadne. Uvidíme, jak to vlastně bude vypadat. Těžko říct. Možný je to, že vlastně tohle ten ostrov už jsem objevil a že jsem vlastně nějaký jiný nezapočítal. Těžko říct. Budeme to muset ještě nějaké ještě víc prohledat. Pokud se vám video bude líbit, hodně určitě like lidi, jak to znáte. A když tady bude prostě klasicky přes 500 lajků, bude to vážně úžasný. A pojďme nejdřív dostat ty trapery. I když vlastně nám je to vlastně úplně jedno, jestli je dostaneme, protože přece jenom co si budem. My už jsme jako objevili všechny draky, takže nám je to úplně kompletně jedno, takže možná se nevykašlem. A taky jsem vám vlastně dneska sliboval, že bychom měli dneska teda získat právě asi nejspíš tu bílou běsku, takže ještě uvidíme, jak to dopadne. No, tak či tak, počkej, tak ona to není region tohoto, on je to vlastně tady ta jejich základna. Jaj, tak dobře no, tak v tom případě tady asi jako toho moc jako neuděláme, co si budem, jako jak to známe, tak tady ta oblast je prostě bugnutá, jako nic jako tady udělat nemůžem. No, ok, tak v tom případě teda nevím, kam bychom teda ale měli jako letět, protože my jsme teda objevili kompletně všechno a vlastně mapa mi říká, že jsem objevil 6 ze 7, jo. Vlastně jsem objevil, počkej, vylej trošičku vejš nahoru. Vylej nahoru, ať prosím tě nespadnu, jo, kdyby náhodou, nikdy nevíš, jo. Takže hele, prosím tě, koukneme na to, raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. Však jsme objevili komplet všechny, tak v čem je problém? Teďko fakt teda vůbec reálně nechápu, jako, jak to mají jako na mysli. Teda pokud samozřejmě nebudeme počítat ten prostřední ostrov, to je ten náš hlavní, tak jsme jich objevili šest, to mají pravdu. Takže někde by prostě ten ostrov měl být ještě nějaký jeden, jenže těžko říct prostě, kde by se měl nacházet. Musíme ho prostě někde najít. Maximálně napadá, jestli se prostě nějaký ostrov nenachází tady v této lokaci, protože jsme to prostě moc neprozkoumali před náma. Ono je to fakt jako možné, že tady prostě něco bude tajemného, prostě schovaného, jo, takže nikdy nevíš. Prostě to tady jako v rychlosti nějak jako prolítnem, přece jenom máme rychlýho draka. A hele, hele, něco tady máme před sebou. Co pak to tady je? Neříkej mi, že se to bere jako ostrov, kámo, tohleto. Jestli se tohoto bere jako ostrov, tak to teda mě naštvou. Ale nebere se to jako region žádnej nic. Tak nic, no, tak já teda teďko fakt nechápu, kde mám teda najít ten poslední ostrov nějaký. Nebo poslední region, kámo, nevím prostě, kde to mám hledat. Tamhle jsme byli, to jsme si objevili. Lávový ostrov, ten jsme objevili taky, ten máme tady vedle, že jo. Tyko, nevím, co po mně ještě víc chtěj. Maximální lidi, co mě ještě jako napadlo, tak jakože jsem nepřistál tady na tomhletom ostrově, jo. Na tom ledovém. Jenže to mně přijde, že je jako, jako velká blbost, protože jsme kolem něj letěli a on se nám objevil. V tom případě právě prostě nechápu jako, v čem je jako problém, že proč prostě nemůžu to jako dodělat, jo. Nevím, nevím, v čem je problém prostě, no. Hele, ale tam dole něco, co to tady máme, to je ono? Wow, wow. Tohoto vím, co je za lokaci, to je, že z nějakého toho druhého dílu, nebo cože to. Já už se taky nepamatuju, v jakém přesně díle to bylo. No a tady to teda jako nemám, no. Takže tady teda jako těžko, tato lokaci teda už jsme objevili. Já půjdu to v tom případě tady trošičku aspoň tady jako dolů. Na 100% tady už jako asi nic nebudem, tady maximálně budou už jenom teda ty trapeři a to je všechno. Takže já prostě fakt nevím, co jako přesně po mně chtějí, jo, abych jako objevil ještě posledního. Nevím, nevím, co po mně chtějí, zmetci, prostě mapa je rozbitá. Asi já nevím, no prostě, jinak to nevidím, no. Vrátil jsem se teda na berg a vlastně pojďme se teda mrknout, kámo, kam zase letíš dolů. Pojďme se teda mrknout, co teda po mně tam teda chci ještě v tom questu, protože je možný, že se mi ten poslední ostrov objeví právě s tím questem, jako těžko říct. Myslím si, že asi ne, ale nevím. A ještě se zároveň teda chci kouknout na tu mapu, jak to teda vypadá tady na té mapě, jestli tam máme
kompletně všechno objevený, no vypadá to, že jo. Víte to prostě, ale že tady by něco jako ještě mělo být, ale nic tam prostě není, já jsem to objevil, celý ten, celou tu lokaci. Nevím, co bych tam měl ještě jinýho hledat, těžko říct prostě, no. Okej, dobře, tak podíváme se teda na ten quest, Riders and Book nechci, podíváme se na quest, potřebuju teda quest od Snotlauta, dobře. Není podle mě problém, ten je myslím, že teda až na konci jsme říkali. Nachází teda v Upperberku a Challenge of Vikingless. Počkej, tu mám jako zničit nějaký vlajky nebo cože to? No jsem na to celkem jako reálně zvědavej. Prej po celém bergu jsou nějaký vlajky, který máme asi nejspíš zničit. Což by mělo být docela tady jakože zajímavý quest, no co si budem. Hele, to bude tady tohle ten, že jo? Jo, tady máme Snotlauta. Čau, takže pojď, dej mi nějaký questík teda, jo? OK, prý máme teda to, hitnout právě nějaký ty vlajky, no má tím drakem a tím bychom to měli jako dostat, jo? Problém je, že já nevím, kolik těch vlajek je, že jo? Takže já tady můžu lítat kolem do kolečka furt neustále a můžu prostě hledat furt neustále nějaký vlajky, jo? To bude takový trošičku jako problém, si myslím. A nachází se to teda všude po celém tom archipelágu, jo, takže... No, na tohoto jsem fakt reálně zvědavej, teda jak tohoto teda dopadne, takže... Já jako nevím, kde to teda budeme hledat, ale vím, že jedna vlajka je tady takhle krásně v tý... No, tady prostě ve stájích, když to tak blbě řeknu. Takže musíme takhle jít tady tudy, musíme jít takhle hezky nahoru a tady jedna vlajka je, vidíte ji takhle, tady, hele. Počkej, musím ale trefit, hele, tak tref se, kámo. Co s tím je? Já potřebuji možná nějakýho jinýho draka. Pojď vezmeme si tady tohodle, který tady takhle hezky se válel, hezky byl roztažený. Tak, vyleď prosím tě nahoru, díky. Tak a prosím tě tref se tamhle do toho, jo. Tak teďko fakt teda nechápu, jestli tohoto teda není ta vlajka, tak teda nevím. Aspoň kdyby ty vlajky se mi aspoň ukázaly na té mapě, jo, tak jako neřeknu, ale tohoto je to docela jako docela naprd, když nevím vlastně, kde ty vlajky mám hledat. Jako jestli je mám hledat prostě na všech možných ostrovech, nebo je mám prostě hledat, já nevím, prostě, hele, počkej, proč mi přišlo, že jsem tady viděl vlajku, to se mi spíš asi jenom zdálo, co? To se mi asi spíš asi fakt zdálo, to je normálně, už mám úplně bludy, to je úplně šílený. Skvěle jsem přiložil na ten nejpustší ostrov Grey, který tady jako vůbec celkově máme a koukáme, jestli tady je nějaká vlajka, jo, schválně. Nevidím tady teda žádnou, vůbec žádnou, což je dostat takový trošičku divný. Takže nevím jako, kde bych tady teda nějakou vlajku měl najít, takže půjdeme teda asi nejspíš prostě na ten základní ostrov. A tam bychom to teda mohli asi nějak jako, no, projít, nebo já jako fakt nevím už. Kámo, já prostě fakt nevím, kde jsou ty vlajky. Na féra, já jsem se teďko koukal tady po celém ostrově a nikde tady žádnou nevidím. Takže jako reálně fakt nechápu. Pět vlajek to prej je, jo. Já nevím, no, já jsem teda hledal všude, nemůžu je najít vůbec. Tak jo lidi, přiznám se, tohoto je asi jediná mise, u který bohužel jsem musel použít jakoby YouTube, aby mi řekl, kde jsou teda ty vlajky, takže pojďme teda konečně se o to nějak vydat. Vlajka je jedna tady takhle krásně nahoře, takže tady máme teda nějaký ten target, na který se teda máme trefit, jo. Takže... BOOM! Kámo, hej, bude to dělat něco? Trošku jako, nechci nic říkat, ale o to teda vůbec nic nedělá, takže... Proč si přijdu oskemovanej? Trošičku divné, ne? Nebo to mám prostě sežrat, nebo já nevím, počkej, hele, skvěle, dolez k tomu. Nebo pravým tlačítkem na to mám dát, počkej. Ha? Zmizelo to! 3, 2... Jo pozor, tím to začne teprve! Aha! Tak takhle, tím se to jako začal teprve ten tu nějakou tu challenge. Ježíš Maria, tak to by mě třeba jako vůbec nenapadlo, no. OK, tamhle. Dobře, tady. Kolik jich ještě? Nice. Tak to je hotový. Paráda. Takže máme tady jednu hotový, jo. Tak můžeme teda letět asi někam dál. Tady by prej být taky nějaká měla být nějaká ta vlajka, ale jenom ji musíme teda jako někde najít. Já teda jsem teďka úplně totálně slepý, protože vlastně přes toho draka jde fakt jako blbě vidět, takže je to fakt jako takový naprd. No, kámo, kde je ta vlajka? To by mohla být třeba tamhle možná nahoře u toho. Ha, je tady vlajka. Dobře, tak já ji teda aktivuju a rovnou teda do toho začneme, jo. Takže hele, šup. Dobrý, tak kde budou targety? Tady hele, už to, viděl jsem to pod sebou. Tady jeden. Dělej, ale musíš to chytit. Dělej, tref ho. Dobrý, mám ho. Někde ještě tady, tamhle máme target. Dobrý, tamhle v dálce vidím další. Super. To bylo jednoduchý. Dobrý, na to, že jsem teda nemohl najít tu vlajku, že jo? OK, v tom případě máme teda 2 z 5 a já bych teda zaletěl teda na další ostrov, to je asi tenhle ten, předpokládám. A uvidíme, co se tady teďko bude dít. Bohužel teda tady nevidím teda žádnou vlajku, což mi přijde teda docela taková škoda, takže nevím, kam teďko dál bychom měli jít. Mrknul jsem se zase na YouTubeko a další vlajka je na tom ledovém ostrově.
Takže ono stačí prej vyletět tady takhle krásně nahoru. Na ty, nevím co to sakra je, tamhle to je hele. Rovnou jsem to našel, nice. Dát pravý tlačítko, že jo, takže pravý tlačítko, díky, tak kde má to. A kde máme targety, tamhle jeden, super, tamhle nahoře, tamhle, tamhle. A ještě jeden, myslím, že tady byl dole, že jo. To je tamhle, jo, tamhle ještě další. A ještě nějaký zbývá, jo, tamhle nahoře ještě máme jeden. Tak super, šup, máme to, success. Takže to je třetí z pěti, ještě dva musím najít. Já třeba fakt jako vůbec nechápu, proč se to sakra nebere za nějaký ten region, jako že tady jak mají ty, jsou ty trapeři. Trapper Fortress. Hlavně mi řekni jako, kámo, kdyby tady prostě jsem našel posledního toho týpka, tak to bych byl jako nejvíc happy asi no. Bohužel teda nemůžu to stále najít. Jeden poslední týpek. Další jedna ta vlajka by měla se nacházet prej tady na tom ostrově, takže pojďme se na to mrknout, někde by tady teda měla být, asi nejspíš nahoře úplně tamhle v korunách stromů si myslím, už má jsem to potom začal pálit. Počkej, tamhle ledo, něco ledovýho? O tom jsem nevěděl. Počkej, neříkej mi ještě ten poslední region, který já celou dobu hledám. Co to je? Eretzfort, oh yes! Takže jsem fakt dodělal všechny ty regiony, no konečně, ale kdo to měl čekat, že to takhle zatím, ty kráso, kdo to měl fakt čekat, jo, já jsem to teda fakt nečekal. Dobře, kde je vlajka, kámo, je tady někde vlajka? Jo, já už ji vidím, ona je tady, tak dobře, v pohodě, já budu muset zase sejít takhle z draka a vylézt nahoru a dát pravý tlačítko, super, takže jdem teda na to, pojď, vyleď prosím tě nahoru a teď hledej prosím tě všechny balonky, ty jsou teda tady, koukám, jo. To bude ještě docela vtipný tady jako v tomhle tom, tady jako ne, že lítat, ale prostě ty balonky jakhle tam jako sbírat v tom. Tak ano, tak už to dodělej, super, tamhle ještě jeden, sakra se trefit, kámo, třeba. Ještě jeden tamhle byl na druhé straně, já jsem ho viděl, hele. Tak doleč tam hezky, tady, hele, honem, ještě, mám to, sláva. Success. Pojďme si mrknout rovnou tady na tu lokaci, jestli tady teda se nachází ještě nějaký další ta vlajka, protože předpokládám, že tady asi se nacházet nebude. Ale jakoby nikdy nevíš, no prostě. Všichni, co se děje? Najednou mi to tady ukazuje, že tady asi nejspíš po mně půjdou. Aha, ona to dělaný jako Trapper Fortresska. Mhm, tak to chceš, no, to jsem se dozvěděl teda docela brzo, no. Ale nevadí, tak já tady přistanu a dostaneme všechny ty trapery zase, jo. Super. Někde tady dole něco? Ne, dost tam se nachází, teď mi akorát řekni, kde jsou ty ostatní lidi, no ty trapky, kteří po nás stříleli. To by mě docela zajímalo, bože se nachází ještě nějaký tady, koukám. Hele, tak šup, ještě dostan tady, co jako po mě stříš ty zmetku. Hele, mám je, dostal jsem je, držej tady někoho. Nepřijde mi, že by tady někoho drželi. Ani se mi nic neukázalo, že bych měl někoho osvobodit. Tak teď jsem teda trošičku jako z toho mimo. Jsem čekal, že něco jako tady se mi objeví ovo prd. Ale alespoň můžu sebrat tady nějaký poklad. Flight suit? Počkej, takže můžu mít na sobě prostě elitru, jo. Nice. Takže můžeme lítat i my sami. Paráda. To vlastně měli v tom v posledním díle, že jo, co si budem. Okej, takže já teda zajedu teda ještě na ten ostrov, který je úplně kompletně teda tady vlevo dole. A tam by měla být asi vlajka, já jsem ji asi přehlídnout, jo. Víte, co mě jediný napadlo, jestli náhodou tady u těch traperů se náhodou nenachází jeden ten traper tady na tomhletom ještě, jo, který mi prostě celou dobu tady jako žere. Ne, to je trapper šipka. Co tak, kámo, kde se to nachází? Teď jsem tady viděl videjko a týpek tam jezdí na té bílý běžce. To je fakt úžasný, no, jenže já nevím, jaký mám osvobodit, když celou dobu prostě tady neustále mám jenom tyhle ty trapery, který tady jen tak sami chodí, že jo. Víte, co lidi, já na to úplně kompletně asi kašlu, prostě já se tady k té bílý běžce chci dostat a jakož mě tady ta bejska je prostě úplně totálně zabugovaná, týpek to tam úplně jsem viděl na videu, úplně totálně kompletně to tam vyčistil, takhle přesně jak já a celý to má hotový. Místo toho já tam mám neustále jeden kus, že prostě furt stále mi tady někdo chybí. Přičemž nevím o nikom, kdo by tady prostě na to střílel. Je to divný, no. Ta hra je prostě. Tady je to asi zabugovaný nějaký. Nevím. Takže řešit to nebudu. Prostě jednoduše bílou běsku tady takhle hezky. Prostě osvobodíme. Bílá běsko, půjdeš hezky ke mně. Já už si teďko dám teda dolů creative, abychom si to jako mohli takhle hezky jej sebrat. Tak, hezky tě napapáme. Ještě chceš? Kolik toho chceš, kámo? Kolik toho chceš, dělej. Ha, super. Teďko si ji ochočíme. Ještě pojď. Mami, lidi, mám okočenou bílou běsku. Sven, díky. A letíme. Paráda. Takže máme lidi i bílou běsku dneska ve finále. A musím říct, docela dost rychlá teda ty krásco. Je dost rychlá, takže to bude hodně cool tohleto. Vypadá velmi pěkně. Tak či tak, já teda ještě doletím na poslední ostrov, doděláme ten quest a doděláme celou hru a máme to komplet hotový. Ty krásu lidi, a víte, co má bílá běska za nějaký svůj útok? To uvidíte teďko během tady tohohle, čuště na tohle. Seber to,
Tak, a teď to uvidíte, jo. Čuš, tohle. Ona hází koule, který bouchají, ty kráso. To je mega hustý, to se mi strašně líbí. Tak, nice, tam další. Ještě, snič to, musíš se trefit, hele. Success, nice. Tak máme kompletně všechny questy hotový. Já se jdu v rychlosti dostat domů a uvidíme, jak to dopadne. Mě by reálně zajímalo, jak to bude vypadat s tou bílou běskou, když přijdu k tomu černému, že jo. To by mě fakt jako dost zajímalo. Štěštěný, to je hezká. To je fakt hezká. OK, v tom případě, já teďko teda zajdu teda sem, proměníme teda ten token, ať máme teda ten token, díky. To by bylo velmi skvělé, takže čus, dej mi ten token, díky. Token už mám, takže parádička a můžeme teda zajít hezky krásně nahoru a uvidíme co a jak, jako co se stane, když tam dám všechny ty tokeny, jo, schválně. Schválně, jak to dopadne. Takhle, schválně, šup. Čekal jsem, že se něco vadí, tam vlastně nic nestalo, no nevadí, tak nicméně můžeme teda zajít aspoň tady k tomuhletou hiccupovi. Čau, these drawings are incredible, super. Take this hiccup token. O, já zase ještě za tebe token, tak super, jsem nevěděl. Takže, je to tam. A co se stalo? Mapping mastery, jasně. Place the token do display, jo, to jsem udělal. That's the last of the tokens, you have exceeded my expectation to recruit. O, dobře, takže všechny tokeny teda máme, už mi to teda říká. A co s faktem, no? Takže, počkej, nechceš mi říct, že možná mi dá, že mi dá bez zubku? Možná jako na vyzkoušení, jako na prolítávání možná. No, jasně, že jo. Dělej. Jo, nice, můžeme letět na bezubce. Paráda. Takže můžeme konečně jezdit na bezubce. Nice. Tak to je top lidi. Pojďme teda zaletět za... Už, to je rychle jak svin, kámo. To je rychle jak hovado. Čuš na to. Wow, to je rychlý jak svin. No, zajdu teda k bílý běžce a uděláme si hezky potom ještě fotku s tím, protože to se mi fakt bude líbit. No, tak či tak lidi, máme kompletně tuhletu mapu dodělanou, čiž dáte jak jsou vedle sebe, to je top. Já jsem spokojený. Doufám, že se vám video líbilo, pokud dáte like a příště tady budeme mít nějakou zase novou mapu, takže doufám, že se na to těšíte. Tak se zatím mějte a zatím čus.